Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo A dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, videa zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydá ho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení a tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, protitlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictvím, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. A když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Srdečně zdravím a vítám vás u vašich láskovin. Já se tady pro tu chvilinku míchat karty, respektive už je domíchám a mrkneme na to, co vám chtějí sdělit. Poselství. A jeden zlatý kartopád.
Tak, vy sami o sobě jste poměrně dost zamilovaní, ale tak, jak jste zamilovaní, tak máte poměrně dost iluzí. To, co vidíte, není úplně přesně to, co to ve skutečnosti je. Takže hrají tady roli iluze. A druhého voláte určitou potřebou. Máte potřebu jako obdržet něco, dostat něco. O čem jste přesvědčeni, že si to zasloužíte. A voláte toho druhého i jako finančně, jako by vás podpořil. Jež tam cítím to přijímání hodně. Jo. A ten druhý na to slyší. Jakože proč ne? To, co přinášíte, je šťastný, naplněný život s tím druhým. To je to, co máte na dlaně jako, a to, co garantujete. To mi přijde taky pěkný. Toho druhého ale odháníte až přílišnou jako sebeláskou. Až přílišnou spokojeností. Jako kdyby vám to nevěřil. Jako kdyby vám nevěřil to, že se máte rádi. Ale já tady spíš vnímám jako až do sebe zahleděnost. Jo, jakože až příliš chce se mi říct, až příliš času trávím u zrcadla. Jo, protože ta moje pozornost jde na ten odraz toho pana rohlíčka. Až moc zkoumám sebe sama. A to tomu druhému vadí. Na čem nesejde, je, jestli se vám narodí dítě, nesejde na tom, jestli máte nebo nemáte ideu o rodině. Konec konců, tahle desítka kalichů je vyzobrazena bez dětí. Jo, takže na tom jako nesejde. Jestli ho přilákáte, nepřilákáte, jestli jste pečující o děti nebo ne, to není jako centrem jeho zájmu, nebo jejího zájmu, záleží na tom, kdo jste muž nebo žena. Ten druhý, to má asi tak, že já jsem si to říkal už u téhle z té karty, jo, že kdo by zareagoval na tu výzvu jako pomoct mi. Někdo, kdo je jako pevný v kramflecích v tom, co dělá. Jo. Tady je karta vyloženě podnikatele. Je podnikavý, má hodně nápadů, má povětšinou vydělává dost peněz, protože si musí obstarávat různý propriety. A konec konců i to druhého může něco naučit a možná, že vás může naučit něco ohledně spravování financí. Ještě mi po touhle s tou kartou vlastně chodí marnotratnost. Jako to, co ho odhání. Jakože on vás rád něco naučí ohledně financí, ale rozhodně nebude ten, který vás bude podporovat v nějaké marnotratnosti. Ten druhý vás volá vzdáleností. Je zajímavé, že vlastně to bude fungovat mezi vámi, když tam bude ta vzdálenost. Jo, když tam mezi vámi bude ta pomyslná zeď, jak já vždycky říkám. A když budete vedle sebe, tak to nebude takový. Jako na dálku to bude fungovat mnohem jako líp. Takže on vás bude volat spíš jako na dálku. Tím, že je nedostupný. To, co přináší, je svět sám o sobě, co znamená, přináší cestování po světě, dlouhé cesty. Přináší svět online, co znamená, tohle to tady není náhodně, takže ta komunikace online bude hodně silně zastoupená. Tenhle člověk bude dozajista mít všechny messengery a bude posílat fotky a videa a tady a tady. A přináší také to, že je schopný něco jako zakončit, jako aby to už neovlivňovalo tu vaši jakoby přítomnost. Čím vás odhání? To je zajímavý. Ještě si to zkusím dát do kontextu. A chodí mi jako až přes přílišnou dobrodružností, jako ve které se vy necítíte dobře.
Jo, vy se cítíte dobře za humny, dejme tomu, a on prostě vyjede na dobrodružství do země, o které jste v životě neslyšeli, ve které jsou podmínky, jaký jsou. To je jako dobrodruh, až jako sebevrah téměř. A tím vás odhání. Dobře, ale když to ještě vezmu jinak, tak může vás odhánět tím, že nemá vyřešený jako bydlení. Že vám to přijde jako divný, že třeba bydlí ještě s rodičema, nebo že splácí dům. Vám to přijde jako divný. Byste nejradši, kdyby to měl už všechno jako vyřešený. Ale otázka je, můžete mít na něj takové požadavky při těchto dvou kartách. Na čem nesejde, je, jestli on začne jako nový život. Jestli se odpoutá od minulosti, anebo ne. To tu není vůbec jako důležité. A vaše společné energie jsou ale hezké. Je tu vlastně zamilování. Je tu rozhodnutí jeden pro druhého. Z andělu hvězdného Avalon tady máme Mafakiela, což je pravda, moc, struktura a také vyšší síly. Mně chodí, že pod tím Mafakielem hlavně bude hodně těžké právě prožívat svoje emoce, které ve vás ten druhý bude zbuzovat. I vy u něj. A vy tam budete vždycky hledat důvod, proč jako to ve vás vyvolalo ty emoce. Ale vy se jako moc snípete v sobě. Jako to je zase, jako kdybyste to nechali proběhnout a bejt, tak OK. Ale jako rejpat se v tom nemáte. Žahnutí životem, to mi ladí tady s tou věží, to mi konec konců ladí i s tím Mafakielem. A to je, že vy vlastně prověřujete vlastní síly v tomhle vztahu. A je to o nějakém souboji mezi vámi, takže i u vás platí hodně, že platí první karta hádek. A na druhou stranu to se máte naučit jakési symbioze v tom vztahu. Nicméně to neznamená, že se vyhnete žahnutí životem, což je to, čeho se obáváte. On tady má jakože... ten jeho život je tak jako trošku nebezpečný. Hvězdné poselství vám říká, tvůj život je požehnáním pro druhé. Tak byste asi svůj život měli vnímat. Ať je jakýkoliv. Jo, ať jste v jakémkoliv postavení, v jakékoliv finanční situaci, v jakémkoliv emočním nastavení, váš život je požehnáním pro druhé. No a ze zlatého kartopáru tu máte, vítej vše, co přichází, co si zajímavý, přivítej všechny své emoce, to říká tahle karta, vítej vše, co přichází, poděkuj za to, co je ti proti srsti. Není čas také udělat něco pro sebe? Nebojuj to. Udělej si větší odstup od věcí, co se okolo tebe dějí, slož zbraně a podívej se, jaký arzenál to byl. Takže vy tu budete mít tendenci s ním jako bojovat. A ten arzenál je ale na vaší straně, ne tak úplně jako na jeho. Jsi taková česká zbrojovka vlastně. Tak jo. No a já se na vás budu těšit třeba příště. Pa, pa, pa.